Vážení diváci, doufám, že si užíváte dnešní sváteční den. Jsou totiž profese, které ani ve svátek nemají svátek, jako třeba moderátoři Metrobusu, a proto vás vítám u dnešního Expressu. Předváděcí autobus Iveco Streetway, který na jaře zkoušel pro provoz v Praze dopravní podniky Aranea a my jsme v něm natáčeli 12. Express, nakonec skončí v Pardubicích. Smutné ovšem je, že předkupní právo měla domluvené právě pražská Aranea. Jenže těsně před odkoupením ROPID vozidlo odmítlo s argumentem, že nebylo primárně vyrobeno pro Prahu a proto je pro zdejší provoz nevhodné. Děkujeme tedy ROPIDu za další zhoršení kvality dopravy v Praze a připomínáme, že tento nevhodný typ vozidla vyhrál obrovské tendry dopravního podniku. Po pár letech se znovu vrací téma možnosti řídit autobus již od 18 let. Po dopravcích, kteří před 3 lety přišli s návrhem povolit řízení autobusu už 19-letým, požadují změnu zákona organizátoři veřejné dopravy v Česku, tedy v podstatě prodloužené ruce krajů v regionální dopravě. Hranice chtějí snížit na 18 let. Ministerstvo dopravy se k takovým návrhům zatím staví velmi vlažně. Jedná se hlavně o reakci na neutěšitelný nedostatek řidičů na českém trhu. Dopravní podnik města Brna se v tiskové zprávě pochlubil, že finišuje s renovací tramvaje K2. Tato tramvaj má obohatě pražské koleje a vozový park na retrolince 23 i historické 42. Tatrovácký stroj původem z Bratislavy získal dopravní podnik hlavního města Prahy v loňském roce za symbolickou částku 1000 euro. Na opravu do jihomoravské metropole byl vůz převezen v říjnu 2021. Do hlavního města se po 45 letech vrátí jako předběžný vánoční dárek v prosince 2022. Škoda Electric se stala vítězem tendru pražského dopravního podniku na pronájem vodíkového autobusu. Nejpozději na začátku ledna by měl autobus Škoda 36BB, nám dobře známý z elektrobusu dopravního podniku, začít jezdit na lince 170. Praha za pronájem autobusu zaplatí 54 korun za každý ujetý kilometr, což vychází asi na 2,5 milionu korun ročně. Výhodnost tohoto zkušebního provozu je tedy přinejmenším sporná. Po vlastních vodních elektrárnách investovaly rakouské spolkové dráhy i do výroby elektřiny z větru. U obce Hefline v Dolním Rakousku mezi Vídní a Bratislavou firma spustila první větrnou elektrárnu ve vlastnictví železniční společnosti. Větrná turbína má výkon 3 MW. Ročně dodá energie pro zhruba 1400 jízd vlakem na trase z Vídně do Salzburku. Středočeští zastupitelé budou přesně za 2 týdny rozhodovat o zdražení jízdenek pražské integrované dopravy ve vnějších pásmech PIT na území Středočeského kraje. K němu by mělo dojít na začátku dubna 2023. Mluví se o zdražení o zhruba 20 až 30% a vypadá to, že nejvíce si připlatí ti, kteří pojedou nejkratší dobu. Dopravce ČSAD MHD Kladno oznámil výherce výběrového řízení na dodávku 16 elektrobusů pro potřeby městské dopravy v největším sídle Středočeského kraje. Tender vypsaný v květnu letošního roku ovládla společnost SOR, jež převálcovala hned trojlístek účastníků, sestávající se z Evobusu, Solarisu a firmy Škoda Electric. Se zahájením elektrického provozu na linkách 603 a 606, společně výchozí ze zastávky Oáza, se počítá se začátkem roku 2024. Aktuálně se nám v Praze moc věcí neděje. Stále se staví krejcárek a ode dneška, respektive včerejška, přibyly výluky na metru A a C, trvající do neděle. V sobotu se uskutečnila vydařená, tentokrát již 5. dobrodružná jízda s metrobusem, kdy jsme se vydali na Ústecko. A již nyní pro vás chystáme další jízdu. Tentokrát však nechystáme autobus, ale vlak. Konkrétně půjde o jízdu motorovým vozem řady 851 neboli krokodýlem po osobní dopravou běžně nevyužívaných pražských spojkách a po okolí Prahy. O jízdu vlaku se postará stroj vedoucí Pavel Hořínek a naše vlak vedoucí Županič a RAF. Jízda se koná v sobotu 17. prosince. Podrobnosti a přihlašovací formulář naleznete pod videem. To bylo z dnešního Expressu vše. Nezapomeňte nás sledovat na sociálních sítích, ať vám neunikne žádná podobná dopravní akce, kterou pořádáme. A u Expressu se na vás budeme těšit zase za 14 dní.